V galerii Kryt vystřídali mozaiky fotografie Miroslava Rady s názvem Benátky 2020 v koronavirovém obětí. Tuto výstavu můžete navštívit do 1. října. V těch Benátkách to byla taková nádherná atmosféra, protože hlavně ty hospůdky, že jo, prostě tam jdete po druhé a už jste štangast, prostě všichni fantastiční lidi, tisíce a tisíce, davy a zase davy. Takže kdybychom měli akreditaci, tak jsme ani nenafotili ty noční záběry, které tady byly, protože všude byly tisíce lidí. Poté, když jsme se vrátili do republiky, tak jsme nepochopili, že za 4 dny najednou koukáme, Benátky byly prázdné. Což byl takový obrovský kontrast. Byly prázdné předtím, když byly povodně. My jsme tam ani nechtěli jíst, protože Libor zavolal pořád. A já na nějaký hnusí nejsem zvědavý, jak tam, my jsme tam přijeli, tam po povodních nebyla ani památka. Takže krásný den, prostě úžasný. Takže jsme se vrátili, jsme z toho byli hrozně smutný, co se tam v podstatě dělo. No. Yeah.